Ve středu 28. dubna byl předán ke kompletní rekonstrukci dům s byty zvláštního určení číslo popisné 650 na Masarykově náměstí. Smlouva byla podepsána minulý týden. Zhotovitelem díla za bezmála 33 milionů korun je ostravská společnost Therm. Jde o třetí největší stavební investici města v letošním roce. Kvůli koronaviru se narealizoval vloni. Stavba měla být realizována dříve, konkrétně již minulého roku. Co tomu zabránilo, tak víme všichni, v jaké situaci se v současné době nacházíme. Jedním slovem koronavirus. Nebylo jasné, jakým způsobem se bude vyvíjet hygienická epidemiologická situace. Z toho důvodu došlo k rozhodnutí tu stavbu odložit na letošní rok. Hlavním cílem rekonstrukce budovy z 20. let minulého století je snížení energetické náročnosti objektu, kompletní výměna všech vnitřních technických instalací, které jsou dnes již ve špatném technickém stavu, a výrazné zvýšení komfortu bydlení. V bytech se vyměňují veškeré rozvody, to znamená kanalizace, voda, elektrika, nájemníci budou mít nové sprchy, záchody, nové kuchyňské linky. Byty v tomto domě dříve známém jako dům s pečovatelskou službou jsou malometrážní jednotky vlastněné městem, určené zejména pro bydlení seniorů a tělesně handicapovaných občanů. Správu těchto bytů zajišťuje středisko sociálních služeb města Kopřivnice, které v případě zájmu poskytuje jejich obyvatelům i pečovatelskou službu. Bude docházet k tomu, že budou jednotliví nájemníci po jednotlivých stupačkách oslovování, bude jim dána možnost se po dobu asi stavebních prací, což jsou 3 až 4 týdny maximálně, přestěhovat do náhradního ubytování v tomto domě, podotýkám, které nebude úplatné. A na základě toho v podstatě bude umožněno stavební firmě, aby vždy po stupačkách ty byty jednotlivě rekonstruovala. Vždy se počítá s 6 byty. Co se týče umístění nábytku, budou zde přítomny kontejnery zde na zahradě, které budou připraveny pro jednotlivé nájemníky a tito budou mít možnost své osobní věci, po případě nábytek, uložit do těchto kontejnerů. Nájemníky budeme stěhovat my. Nájemníci si musí všechno v požadovaných termínech, o kterých už byli informováni z města, tak do toho požadovaného termínu si musí všechno zbalit a my je následně přesuneme do náhradního bytu. V současnosti je obsazeno 21 ze 27 bytových jednotek. 3 z nich vznikly z nebytových prostor v loni za 2,5 milionu korun. Do volných bytů budou přechodně umístěni nájemníci, jejichž byty budou právě procházet rekonstrukcí. Práce by měly probíhat za plného provozu. Stavebníci budou mít zázemí za domem. Nájemníci musí počítat s tím, že pohyb po chodbách bude omezen. Pro nájemníky bude samozřejmě znepřístupněný celý tady tenhle dvůr, kde bude umístěna celá stavba, plus vlastně vnější obvod stavby z ulic. A nájemníkům musíme zabezpečit vstup do domu ze strany od kostela. Projekt byl podpořen více než 5milionovou dotací z integrovaného regionálního operačního programu. Zbývajících 27 milionů doplatí město. Ta stavba je složitá, bude prováděna za provozu. Samozřejmě uživatelé jsou zejména lidé v seniorním věku. K tomu všemu jsme přihlédli a chceme mít opravdu dobré vztahy i se stavební firmou. Proto jsme přikročili k externímu stavebnímu dozoru, technickému dozoru investora, aby stavba probíhala tak, jak má, v termínech, jaké má, a nevznikaly zbytečné problémy. 17. května by měla začít práce v bytech, a to v etapách po 6 jednotkách. Úpravy poslední trojice bytů by měly být dokončeny začátkem října, před zahájením topné sezóny. Všechny zbývající práce musí mít firma Therm hotové do konce listopadu.